Takže v rychlosti měření ventilových vůlí na PR7 2025-6, to je jedno. Oni jsou stejní, jenom kde se liší, je tahle ta část tou kabeláží. Co je potřeba, sundám pravý plast, levý plast, potom vlastně povolím ventilový víko, který je takhle, že ty 4 šrouby si povolím si tadyhle ten držáček relátek a ještě dělám, že si povolím ventilátor, ten šroubek odsaď vyndám, druhý povolím a ten ventilátor takhle jako přizvednu z té své původní pozice takhle nahoru, aby mi nepřekážel. Samozřejmě odpojím fajfku, takhle si to hezky srovnám. Teď to, co tady vidíte, je vlastně, jsem si hadicí ucpal dole dírku a kdyby mi tam něco spadlo, by to nespadlo do motoru, ale to by bylo až další video v případě měnění. Teď jenom na měření těch ventilových vůlí, takže povolím víko, nadzvednu ještě víko, já prstama od hnípu těsnění z víka sundám nejdřív sem směrem víko a pak těsnění. Když necháte těsnění ve víku, jde to taky, ale trháte to těsnění o to ozubený kolo, je to škoda. A takhle pak na vás čučí motor, a zařadím si 6 na motoru a točím zadním kolem tak, dokud mi vačky, tak to bude možná vidět, nestojí proti sobě. A tamhle vidíme, dal jsem tam baterčičku, aby to bylo hezky vidět, možná, že už nám to svítí moc. Horní úvrať, já to zkusím dát pryč. Ne, tak to zase není vidět, tak takhle lehce. Na tom ozubeném kole, teď uvidíte tady proti nám. Pojď sem, holka. Tak, teď tam uvidíte zelenou rysku. Zkusíme to takhle, nevím, tak. A jsou tam 2 tečky. 2 tečky stojí tady proti drážce. A vačkový hřídele mi takhle stojí nahoru proti sobě. No a měřím ventilovou vůli, pak už ji měřím přímo takhle hezky proti. Já se možná teď otočím displej, nelekněte se. Teď to bude vidět líp asi. Teď krásně vidíte ty 2 tečky na tom ozubeném kole a měříme ventilový vůle hezky takhle mezi tím zdvihátkem a tím podložkou. Změříme 1, 2, krásně 3, 4. A to je měření ventilových vůlí. Pak nám dáme víko, utáhneme v případě výměny podložek, což dělám teď já. Nelekněte se tyhle hadice, to je tady už na výměnu, kde jsem si s ní ucpal kanálek pro případ, že by mi spadla podložka někam dolů, aby mi nepoutovala do motoru, protože jinak, když spadne cokoliv sem, nic se neděje. To místo je uzavřený, dá se to vyndat. Takže není nic potřeba většího, levej, pravej plast, trošku hnout s držákem relátek, je jedno, co máte za ročník. Jo, je tam o relátko mí nebo o ten směšovač. Někam si to dáme, ať to nepřekáží. Tadyhle tím způsobem malinko uhnu ventilátorem, abych tam se dostal rukama. Na měření tam nic nemusím strkat. Nastavím si pouze, zařadím kvalt, nastavím si 2 tečky proti sobě a to je všechno. Změřím ventilový vůle, zapíšu, zavolám. V případě, že tam budou nějaké větší nuance, natočím vám video o výměně.